Dobrý den, vážení přátelé. Dnes jsem se v podstatě náhodou dostala do úžasného koutku naší země. Je to v Krkonoších, kousek od města Žacléře. A říkala jsem si, že takovýhle krásný výhled nemůžu neukázat. A vlastně v souvislosti s tím, že spoustu míst jsem prochodila, spoustu míst jsem navštívila, dokonce jedny boty roztrhala, tak mě napadla písnička Já husárek malý. Já husárek malý, boty roztrhaný, já na vojnu nepojedu, až budu mít nový. Tatíček to slyšel, ven z komůrky vyšel, boty mu dal udělati, na vojnu jít musel. Já husárka malá, mezi husarama, husarů je kumpanie a já jenom sama. Kdyby bylo ještě těch husarů 200, já bych se jim postavila jako švarné děvče. Takže dneska jenom tak v krátkosti krásný kousek české země a krátká lidová písnička. Jestliže se vám toto video líbilo, dejte like, dejte si odběr a já se budu těšit zase příště.